vydává každý rok disku. Ale stojí to za hovno třeba, ne? No až přijde čas. S novýma věcma, my to máme vždycky tak, že jak neskoušíme, protože jsme permanentně furt na cestách. Na Benzónu je napsáno, kapela vznikla v roce 1987 a od té doby je neustále na turné. Což je pravda, tak nemáš čas zkoušet a vymýšlet nový věci, jo. On je ze Strakonic, já jsem z Plzně, zbytek je z Příbramy, tak jako sjet se na tu zkoušku je docela u nás těžký. Někdy i na koncert se sjet, jako, to je docela problém. Ale tak jako nový věci asi přijdou, ale my to nemáme nikdy jako prvoplánově, jako že bychom vydávali. Jak myslím si, že chrlit desky nemá víceméně cenu, protože na koncertech stejně máš 1,5 hodiny a tam ty desky stejně nezahraješ, takže z každé desky jsou 3 písničky, které hraješ na koncertě. No tak na co dělat nový desky? Stačí zboživit starou, vybrat další 3 pecky a ty lidi na koncertě mají zas nový. Takže nic nového nerozjíždět normálně. Že budeme hrát 20 let, nás třeba na začátku vůbec nenapadlo, že budeme hrát. To je asi to první, no, že je vůbec divný, že tady jsme. Jako. Ale že jako budeme hrát 20 let víceméně, no jasně bez přestávky, to asi nenapadne žádnou kapelu, když začíná. To možná Rolling Stones to napadne. Já nevím. Oni se tím ale živí, asi člověče. Neznám je, ale jako to snad nemá ani žádná kapela. Tak to zkusíš a to jako... Víš co, my jsme si řekli, že budeme hrát, dokud budou chodit lidi. Až přestanou chodit lidi, tak to nemá cenu. Tak budeme hrát třeba ve zkušebně a budeme dělat nový desky. No, tyhle, to je, lidi, serte na koncerty, nechoďte na Ečka, my budeme dělat nový desky a budou stát za hovno. Tak to je výborný tohle však. No, ale je to tam, no. Tak už kluci, tak už jdou. Všichni celkem za sebou. Každý má svůj ideál. Jak svoje vlast ani malé. A ty kluci mladí jsou. Stále blíž se ti jdou. Blíž, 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 blíž. To se tady netučíš. Co mi to právě. Ty zkračejí do boje. Sorry, nechci tím nikoho urazit, ale neposlouchám. Já celkem jo, ale mladý kapely, co jakoby, já víceméně poslouchám všechno, ale na těch festivalech spíš, no, že jezdím dřív na festivaly, když je možnost a tam si poslechnu, ale víceméně dneska je to o tom, že jak jsou tady ty televizní stanice, ty takový ty muzikantský, tak oni spíš čerpají z toho, což je jiný, než jsme byli my, protože tady žádný televize nebyly. A je to tím děsně ovlivněný a mě to nějak moc jakoby nechytá, no. Je to taková kopie něčeho, my jsme taky samozřejmě kopie, no, že... Ale mám kapelu, která se mi líbí. Než Faleš, ty mi dostali na Valníku. Jsi neslyšel, viď? Ti počím CDčko je výborný. Já bych si to stejně ani nepamatoval. Je výborný, CDčko je výborný. Ty si myslím, že jo, právě jako by jsou málo ovlivněný tou televizí, spíš tam slyším takovej ten český, právě ten 20letý, co jsou Vysáči a co jsme my, třeba jsou tam slyšet a je tam slyšet Jasná páka, je tam slyšet prostě všechno. Ale takový jakoby český, i texty mají dobrý, mně se to líbí. No tak já, přesně, něco někde slyšíš a tohleto, může si to líbit, ale jako já to dál neřeším, jako prostě, jako, že bych si musel koupit CDčko nebo to. Já taky ne, ale... Teď s náma třeba párkrát byli Arci Skačány z Jihlavy, pohodička. Taky dobrý, pohoda, jako je spousta mladých kapel, který jsem třeba
fakt nenechají hodně ovlivnit, ale ten prostor tady je ale my se tím nějak fakt nezabýváme, celkem my si jedeme užít víkendy a Hlavně, když jak to máš jít na šlape, nějakou kapelu, když nemáš hraješ. čas, ne? A pak si říkáš, že jsi doma, protože je hluk, ty vole, jako jsou pátek hluk, sobota hluk, neděle na sračky, pondělí se z toho čtvrtek. dostáváš, vole, no čtvrtek a zítra hrajeme v Budějcích, ne? No tak zase do neděle jsem prdeli, ne? To je, a pak ještě něco poslouchej, někam choď. Nechci na to, jak